Příjemný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pátek, 13. listopadu 2020 a my začneme naproti proudu parlamentních listů článkem ze včerejška, jehož autorem je Karlo Maria Vigano. Titulek tohoto článku zní Vikáno opět promlouvá americký podvod na cestě k velkému resetu. Covid a Biden jsou jen hologramy. Korupci a zločiny globální levice vidí i slepí děti světla a temnoty. Hodiny jejich lží jsou sečteny. Já vám přeji pěkný poslech a dáme se do toho té levici mám samozřejmě opět výhrady, ale ty už znáte, tak to nebudu opakovat. Karlo Maria Vigáno přináší další poselství k americkému lidu a prezidentu Donaldu Trumpovi, jež vysvětluje, proč všechny síly zla se nyní objímají a gratulují Bidenovi k údajnému vítězství ve volbách. Svět, v němž žijeme, je slovy Evangelia, In se divízum. Připadá mi, že jde o rozdělení mezi skutečností a fikcí, objektivní realitou na jedné straně a mediální fikcí na straně druhé. Určitě to platí pro pandemii, která se používá jako nástroj sociálního inženýrství, napomáhající v uvozovkách velkému resetu, ale ještě více pro bizarní politickou situaci Ameriky, kde média cenzurují důkazy o kolosálním volebním podvodu a vyhlašují vítězství Joea Bidena jako hotový fakt. Covidová realita očividně kontrastuje s tím, čemu máme věřit podle mainstreamových médií, kde montáži groteskního paláce lží, jemuž se většina populace odevzdaně přizpůsobuje. To však nestačí. Podobně realita volebního podvodu do očí bijícího porušování pravidel a systematického falšování výsledků kontrastuje s podáním informačních gigantů, kteří tvrdí, že Joe Biden je novým prezidentem Spojených států. A tečka. Proto to tak být musí. Alternativy neexistují, ani pokud jde o údajné ničivé běsnění sezóní chřipky, která způsobila stejný počet úmrtí jako v loni, ani co se týče nevyhnutelnosti zvolení skorumpovaného kandidáta posluhujícího Deep State. Biden skutečně už slíbil, že obnoví lockdown. Na realitě už nesejde. Pokud stojí v cestě realizaci přijatého plánu, je absolutně irrelevantní. COVID a Biden jsou dva hologramy, dva umělé výtvory připravené k opakovanému přizpůsobení eventuálním potřebám nebo k nahrazení COVID-21 a Kamalou Harrisovou, až to bude nutné. Obvinění z nezodpovědnosti vrhaná na Trumpovi podporovatele za to, že pořádají manifestace, se rozplývají, jakmile se v ulicích schromáždí zastánci Bidena, stejně jako se to dělo při demonstracích Black Lives Matter. Co je u některých lidí zločin, je jiným dovoleno. Bez vysvětlení, bez logiky, bez racionality. Pouhá skutečnost, že je někdo levičák, volí Bajdna a nosí roušku, je mu povolenkou dělat cokoliv, zatímco už jen smýšlet pravicově, volit Trumpa a spochybňovat účinnost roušek je dostatečným důvodem k odsouzení a popravě bez důkazů a bez soudu. Takoví lidé jsou i pso Fakto o nálepkování jako fašisté, suverenisté, populisté popírači. A očekává se, že nositelé těchto společenských stigmat se jednoduše tiše stáhnou. Já si tady ještě přece jenom neodpustím poznámku k té levici. To, že za levici nyní jsou označováni lidé násilničtí... Jednající pomateně, takový, kteří se hlásí k jakémukoliv druhu de facto tyranie, tak to je záměr, vážení přátelé. Neříkám, že si to uvědomuje tento záměr pan Karlo, Maria Vigano nebo další, ale je to záměr. Jako levice vždy byly označovány síly, které se snažily formovat. Pracující lidi a pracovat v jejich prospěch, aby nemuseli živořit jako otroci v naprosto nelidských podmínkách. Takže to slovo levice používáno v tom kontextu nebo v tom významu, jak se to děje dneska, má za cíl zdiskreditovat všechno, co se děje ku pomoci takzvaných obyčejných lidí. To je můj názor. To je opět těžká manipulace. Neměly by se tyto skupiny nazývat skupinami levičáckými, ale měly by se nazývat tak, jak to doopravdy odpovídá jejich podstatě a sice skupinami fašistickými, násilnickými, prosazujícími absolutní diktaturu nebo spíš ještě tyranii, tak nějak by se měly nazývat, ale neměly by se nazývat levicí. Ale jak říkám, je to záměr, který má za cíl diskreditovat cokoliv, Jakékoliv organizace, struktury nebo myšlenky, které se staví za obyčejného člověka, za obyčejného pracujícího a jeho práva. De facto všechny ty strany v 19. století, ve 20. století, které bojovaly za práva pracujících, taky jsou tímto způsobem absolutně diskreditovány. Stejně tak slovo komunismus komunistický a další slova. Čili mějme toto na paměti, protože Lidé, kteří to třeba i myslí dobře, tak ale pokud používají špatné pojmy, tak často mohou nadělat víc škody než užitku. Na jedné straně bojují proti zlu, a na druhou stranu tomuto zlu slouží. Všimněte si, že nakonec obyčejný člověk, pracující člověk, ty lidi ve své podstatě vlastně nezajímá. Protože když někdo může takto v pojmosloví hanět levici nebo i komunisty, místo, co by se řeklo ano, byli zde komunisté trockisté, kteří šli proti myšlenkám spravedlivé společnosti, tak se řekne, že všichni komunisti a dokonce se ten režim přirovná k fašismu. K fašistickému režimu, přičemž navíc ještě tady komunismus nikdy nebyl, byla tady snaha o vybudování socialismu. No tak když toto se děje, tak je nepřímo, nebo prakticky možná i přímo, házena špína a jsou dehonestovány životy nás všech, kteří jsme v těchto společnostech žili. A my, kteří jsme žili v socialismu, tak dobře známe jeho chyby a víme, proč tím docházelo. Kvůli trockistům, kvůli lidem, kteří chtěli parazitovat na té společnosti, a nikoli kvůli poctivým komunistům, kteří opravdu budovali. Tak my všichni, ale kteří jsme v té epoše žili, tak jsme hozeni do jednoho pytle se skutečnými zločinci a jsme to prakticky my, kdo je označen za zločince. Protože například v Československu zvítězil socialismus, zvítězila komunistická strana Československa. V České republice drtivá většina lidí to chtěla, chtěla spravedlivou společnost, ale touto rétorikou ze všech těchto lidí udělají zločince. Kdo kdykoliv byl pro, Levici, kdo byl levicového smýšlení, což vždycky znamenalo být pro spravedlivou společnost, kde dělník, rolník, každý pracující odvádí poctivou práci a za to dostává adekvátní poctivou odměnu, tak všichni tito lidé jsou hozeni do jednoho pytle se zločinci a označeni za zločince. A to, co je dobré, o co by každý normální člověk měl usílit, v životě o tu spravedlivou společnost, o to, aby nedocházelo k vykořišťování člověka člověkem, tak to je tímto způsobem naprosto dehonestováno a de facto nepřímo prohlášeno za zločin. A je to záměr, proto se to takto používá. Takže nenechte se chytit do této pasti. Poněvadž je to past velmi záludná. Nedělají to jen tak pro nic za nic. Není to jen tak nějaký omyl. Jdeme zpátky k článku, tím se vracíme k rozdělení na dobré a zlé lidi, které je vysmíváno, když ho používá jedna strana, ta naše, a naopak pokládáno za nespochybnitelný postulát. Užívají-li ho naši odpůrci? Viděli jsme to u pohrdavých komentářů reagujících na má slova. O v uvozovkách dětech světla a dětech temnoty, jako by můj v uvozovkách apokalyptický tón byl výplodem nepříčetného blázna a neprostým pozorováním skutečnosti. Pohrdavým odmítáním tohoto biblického dělení lidstva ho však ve skutečnosti potvrzují, přičemž právo přiznávat společenskou, politickou a náboženskou legitimitu omezují výhradně na sebe. Oni jsou ti dobří, třeba že podporují vraždění nevinných a od nás se očekává, že se s tím vyrovnáme. To oni brání demokracii, i když kvůli vítězství ve volbách se musí stále uchylovat k podvodu a klamu, dokonce k podvodu zřejmému na první pohled. Oni jsou obhájci svobody, ačkoliv nás oni den za dnem připravují. Oni jsou objektivní a čestní, přestože jejich korupci a zločiny vidí i slepí. Dogma, jímž pohrdají a vysmívají se mu u druhých, je neoddiskutovatelné a nezvratné, když ho prosazují oni. Jak jsem však řekl už dříve, zapomínají na malý detail, drobnost, kterou nemohou chápat. Pravda existuje sama o sobě, existuje bez ohledu na to, zda je někdo, kdo jí věří, protože pravda má příčinu své platnosti ontologicky sama v sobě. Pravdu nelze popřít, protože je atributem Boha, je to Bůh sám. Všechno, co je pravdivé, má účast na tomto primátu natlží. Můžeme si tedy být teologicky a filozoficky jisti, že hodiny těchto podvodů jsou sečteny, protože postačí, aby na ně zasvítilo světlo a zhroutí se. Světlo a tma přesně řečeno. Umožněme tedy posvítit si na triky Bidena a demokratů a neustupujme ani o krok, Podvod, který nastrojili proti prezidentu Trumpovi a Americe, neobstojí dlouho. Ani celosvětový podvod covidu, odpovědnost čínské diktatury, spiknutí skorumpovaných a zrádců a zotročení hluboké církve. Všechno to do sebe zapadá v tomto panoramatu systematicky konstruovaných lží, které se s nepokojivou nestydatostí šíří média, je zvolení Joea Bidena nejen žádoucí, ale považuje se za nevyhnutelné a proto pravdivé, a tedy i definitivní, přestože sčítání hlasů dosud neskončilo, přestože ověřování a přepočítávání hlasů teprve začíná, přestože žaloby za údajné podvody byly teprve Podány. Biden se musí stát prezidentem, protože oni už o tom rozhodli. Hlasování amerického lidu je platné pouze, pokud to potvrzuje. Jinak se v uvozovkách reinterpretuje. Odmítne jako sklon řešit všechno referendem jako populismus a fašismus. Proto nepřekvapuje, že demokraté mají pro svého kandidáta impektoré tak hrubé a agresivní nadšení, aniže média a oficiální komentátoři projevují tak nelíčené uspokojení, aniže mnozí političtí lídři z celého světa vyjadřují svou podporu a patolí podřízenost hlubokému státu. Sledujeme závod o to, kdo se tam prodere a dohrabe jako první aby se ukázal jako ten, kdo odjakživa věřil v drtivé vítězství demokratické loutky. Jestliže však chápeme, že podlézavost světových a hlav států a partajních tajemníků je prostě součástí otřepaného scénáře globální levice, velice a upřímně nás znepokojuje prohlášení konference katolických biskupů USA, které okamžitě převzal portál Vatikán News a v němž si biskupská konference se zneklidňujícím nedostatkem soudnosti připisuje, Zásluhu za to, že podporovala druhého katolického prezidenta v dějinách Spojených států, přičemž zjevně zapomíná na nikoli bezvýznamný detail, že Biden je nadšeným zastáncem potratů a podporovatelem LGBT ideologie a protikatolického globalismu. A také je k tomu ještě sám pedofil. To tady. Pan Carlo Maria nebo jak se jmenuje, nepíše Carlo Maria Vigáno. Los Angeleský arcibiskup José H. Gomez nebo Jose H. Gomez znesvěcuje památku mučedníků. Kristeros své rodné země, když nepokrytě říká, americký lid promluvil. Pramálo záleží na podvodech, které byly oznámeny a do značné míry prokázány. Protivná formalita hlasování lidu, byť tisíci způsoby sfalšovaná, se nyní musí pokládat za záležitost uzavřenou ve prospěch praporečníka sešikovaného mainstreamového myšlení. Nikoli bez nevolnosti jsme si přečetli příspěvky Jamesa Martina SJ a všech těch pochlebovačů, kteří se snaží vyškrábat do Bajdnova kočáru a sdílet jeho pomíjivý triumf. Ti, kdo nesouhlasí, ho žádají o transparentnost. Kdo se dovolávají justiční ochrany svých práv, nemají žádnou legitimitu a musí mlčet, rezignovat a zmizet. Nebo ještě raději se připojit k jásajícímu chóru, tleskat a usmívat se. Ti, kteří se s tím nesmíří, ohrožují demokracii a je třeba je ostrakizovat. Jak můžeme vidět, i tady existují dvě strany, ale tentokrát jsou legitimní a neoddiskutovatelné, protože je vnucují oni. Je výmluvné, že jak americká biskupská konference, tak Planned Parenthood, čili plánované rodičovství, což je pro potratová organizace, vyjadřují uspokojení nad údajným volebním vítězstvím téže osoby. Tento jednohlasný koncenzus připomíná nadšenou podporu zednářských lóží při příležitosti volby Jorgeho Mária Bergolia, která rovněž nebyla beze stínu podvodu na konkláve a právě tak si ji přál Deep State, jak jasně víme z e-mailů Johna a ze spojení Teodora McCarricka a jeho kolegů z Demokraty i samotným Bidenem. Moc pěkná skupinka kumpánů, o tom není pochyb. Slova americké biskupské konference potvrzují a spečeťují paktum z zločinné spiknutí mezi hlubokým státem a hlubokou církví. Otročení nejvyšších pater katolické hierarchie novému světovému řádu, popření Kristova učení a nauky církve. Všímat si toho je prvním nezbytným krokem k pochopení složitosti současných událostí a k jejich posuzování z Přirozené eschatologické perspektivy. Víme, opravdu pevně věříme, že Kristus, jediné pravé světlo světa, již porazil temnotu, která svět obestírá. Američtí katolíci musejí znásobit své modlitby a prosit Pána o zvláštní ochranu prezidenta Spojených států. Prosím kněze, aby se obzvlášť v těchto dnech modlili exorcismus proti Satanovi a padlým andělům a sloužili votivní mši pro Defensione ab Hostibus. Prosme s důvěrou o přímluvu blahoslavené Panny Marie, její už neposkvrněnému srdci zasvěcujeme Spojené státy americké a celý svět. Karlo Maria Vigano, arcibiskup 8. listopadu 2020, Dominika 23, Post Pentekosten. Myslím, vážení přátelé, že v tomto článku je velmi dobře nastíněna nebo analyzována situace ohledně katolické církve a také Spojených států amerických a toho, co se tam děje. Mimochodem dnes například na serveru denníkslovensko.sk vyšel článek s titulkem Zahanbíme je a berme je na zodpovědnost asi. Liberálové v USA už vytvářejí seznamy nepohodlných z éry Trumpa. Takže každý, kdo podkopal Ameriku, každý, kdo reprezentoval Donalda Trumpa, každý, kdo ho byť i jen podpořil, to je extrémně široký okruh lidí, kteří by měli být podle liberálů v USA a sympatizantů demokratů jmenováni, potrestáni a zahanbeni v nové epoše politiky po vítězství Joea Bidena. Na internetu už dokonce existují seznamy se stovkami jmen těchto údajných, údajných provinilců. Tady na tom je nebezpečné to, že americké státní elity a jejich poskokové hrají doslova a dopísmene o všechno. Mimo jiné, tento článek nám napovídá, co by se asi dělo, kdyby Joe Biden skutečně vyhrál. Jinak Valerie Pjakin v otázkách a odpovědích mluví o tom, že ta situace je opravdu vyhraněná a že prakticky jediným řešením pro... Demokraty, respektive tedy pro americké státní elity, je Donalda Trumpa zabít, že mu usilují o život velmi vehementně. Nicméně Donald Trump s tímto vším dozajista počítal, takže věříme, že je velmi dobře proti tomu zabezpečen a hlavně, že ten postup, který byl zvolen, to znamená odhalit volební podvody prakticky celostátního významu a působnosti je cestou k postupné likvidaci tohoto na světě opravdu asi bezkonkurenčně největšího zla. Mám na mysli americké státní elity a jejich poskoky. Jinak Valerii Pěkin v otázkách a odpovědích 9. listopadu, které přineseme v pondělí, Rozebírá tu situaci velmi podrobně. To si vyslechnete v pondělí, protože nemá cenu to opakovat několikrát. Já jenom ještě k těm volbám v USA a hlavně k těm volebním podvodům. Tady jde o to, že přistoupením Williama Bára jakožto generálního prokurátora ten Konflikt nebo celá ta záležitost byla posunutá na vyšší úroveň, z té úrovně, jakože Donald Trump se svým volebním týmem se stará o to, legitimně zdá vyhrál nebo nevyhrál volby, tak tím, že to bylo posunuto až na tu generální prokuraturu, už se nejedná jenom v jenom o souboj Donalda Trumpa s Joe Bidenem, ale de facto se jedná o střet mezi vládou USA a těmi, kteří organizovaně způsobili volební podvody nebo organizovaně zkrátka se ano, se dopustili, je lepší slovo, organizovaně se dopustili volebních podvodů. A za to hrozí ve Spojených státech amerických vysoké tresty a je to už zájem státu jako takového, nejen v úvozovkách, zase nejen zájmu Donalda Trumpa být znovu prezidentem USA. Takže to je jedna stránka věci a pak je tam ještě jeden přesah a sice celá ta záležitost v USA má přesah do celého světa a zejména má přesah na západ, to znamená západní Evropa. Všechny ty státy, které se řadí k západu, no a co je toho ukazatelem? Ukazatelem je cesta Majka Pompea do jednotlivých států, které tak chutě a radostně popřáli Joe Bidenovi k jeho vítězství, které samozřejmě nebylo vyhlášeno nikým jiným než pouze médii. Takže tam je jasně vidět, že. Prohra amerických státních elit má obrovský přesah na celý západ a na ty elity, západní takzvané elity, které těm americkým státním elitám slouží. No a potažmo, samozřejmě, to bude mít dopad i na ty státy, kterým tyto elity vládnou. O tom také hovořil. Valery Pjakin, říkal, že těmi gratulacemi se odhalili nejaktivnější podpindosníci a že za to ponesou odpovědnost. Jmenoval Tichanovskou, Gvajdo, Zelenského, Makrona a hovořil také o tom, že Merklovou nepočítá, protože Německo je stále okupovanou zemí. Tak jsem zvědavá... Jak to dopadne s našimi gratulanty, ale myslím si, že to, co platí pro paní Merklovou, že platí asi i pro našeho pana prezidenta. Jehož blahopřání tedy mimo jiné bylo velice ironické a i blahopřání. Andreje Babiše, protože ten sice blahopřál, ale hned v zápětí vystoupil v tom jeho čau lidi s kšiltovkou a Trump a dal jasně najevo, domnívám se alespoň, na čí straně stojí. Ovšem v kůži těch dalších gratulantů, například pana Hřiba, bych být nechtěla, protože přesně se teď odkryli všichni ti, kteří neúnavně slouží a s přesvědčení slouží americkým státním elitám. K volbám v USA si dále přečteme článek blogera Oracle. Ještě to zdaleka není u konce. Mám na mysli americké prezidentské volby. Ty, jaký jsem už řekl, skončí 14.12.2020, když se vyhlásí oficiální výsledky voleb. Do té doby média mohou vykřikovat, co chtějí o volbách Bidenovi, Trumpovi, a striktně mlčet o vyšetřování volebních nesrovnalostí a podvodů, neboť Trump hraje podle pravidel a novináři jsou i v lepším případě amatéři, kteří jsou placeni za to, aby lhali. O čem to mluvím? Nuž Giulianiho video nám na stránce, mám na stránce, ale pro neangličtináře schrnu obsah. Nedodržení protokolu nakládání, přepravy a počítání hlasů ve více do států nebo volebních okrsků států Michigan, Filadelfie, Pensylvánie a Pittsburgh. Což je těžký federální zločin. Dále, odepření přístupu pozorovatelům a možnosti vykonávat jejich činnost. Dále, masivní nárůst hlasů pro Bidena bez toho, aby kandidátům do Senátu hodili další hlas. Konaly se i volby do Senátu, totiž. Dále, nezávislá napadení výsledků na soudu a kriminální vyšetřování. A poslední bod vzhledem k masovosti jevů je tu vážné podezření z centrálně organizovaného volebního podvodu. Když k tomu přidáme, že Giuliani jmenoval jen část nesrovnalostí a porušení volebních zákonů, a také to, že firma Dominion, která dodala software, který v uvozovkách chybně počítal hlasy a soustavně připočítával procenta Bidenovi, má silné propojení jak na rodinné příslušníky prominentních členů demokratické strany, tak i na zmíněné členy demokratické strany, tak Trump má více než dost možností vyhrát tyto volby. Dodávám, že Giuliani není žádné ořezávátko, neboť byl nejen primátorem New Yorku několik let, ale i generálním prokurátorem New Yorku, který vyčistil město od mafie a zločinu ve všeobecnosti. Podtitulek, co to znamená z procesního hlediska? Trump při nejmenším od 22. června tohoto roku nejen věděl, že demokrati chtějí ukrást volby, ale i to, jak to chtějí udělat. A to znamená, že Trump je chytil do pasti. Americká větve angloamerického močálu s centrálou v Londýně skončí v mlínku na maso a vedení demokratické strany do nich půjde tedy ne do nich, ale do něj, do toho mlínku na maso, jako první. To by samozřejmě nebylo možné bez vydatné pomoci globálního zákulisí, globálního prediktora, který se takto chce zbavit nepotřebného nástroje, který nejen ohrožuje jeho samého, ale i celou civilizaci a život na této planetě. Podtitulek: Co to znamená pro nás, Myšleno pro Slovensko? Nože, začátkem voleb Matelko, Naď a Zuska ze smetiska zalezli do svých brlohů. Prý v případě Matelka a Nadě to byla COVID-karanténa, ale jakmile se rozneslo, že Biden vyhrál, tak až na Zusku z nich vylezli. Zuska ze smetiska je jen mluvící hlava. Loutka, takže to není podstatné, a začaly dělat neplechy. Jenže je jen otázkou času, než se potvrdí Trumpova výhra v závorce. Americké soudy a soudnictví ve všeobecnosti jsou doménou globálního prediktora podle pěti typů moci a tato liberál fašistická zločinecká banda bude na odstřel. Píše pán, který si říká oráko... 911 a má svůj vlastní web orakle nebo oracle 911 .wordpress .com. Ještě pro úplnost bych měla dodat, že také papež blahopřál Joe Bidenovi k vítězství, což absolutně nepřekvapuje i v souvislosti nebo v návaznosti na ten první článek z protiproudu, který jsme četli. A kromě toho se na některých dennících v Ruské federaci objevila zpráva z Bloombergu, že údajně Čína blahopřála Bidenovi k vítězství a prohlásila, že respektuje volbu lidí v USA prohlásil to mluvčí čínského ministerstva zahraničí Wang Wenbin, který uvedl, že Peking bere v úvahu skutečnost, že výsledky amerických prezidentských voleb budou stanoveny v souladu se zákonem. V pondělí Wang Wenbin nekomentoval, proč čínské úřady dosud negratulovaly Bidenovi k vítězství. Prezidentských volbách v USA a jaký je postoj Pekingu k výsledkům. Čína ví, že Biden již vyhlásil své vítězství, řekl. Diplomat také poznamenal, že výsledky voleb ve Spojených státech jsou určovány v souladu s americkou legislativou a odpovídajícím postupem. A Čelor bude jednat v souladu s mezinárodní praxí. Zatím tedy nikde nebo alespoň o tom nevím, se neobjevilo, že by Bidenovi blahopřál si Tin Pink a vůbec celé toto sdělení, tato zpráva, je taková zvláštní. Možná, že je to vytržené Bloombergem z kontextu, tak uvidíme, co bude dál, ale pro úplnost, abyste věděli, že i toto se děje, skoro bych si myslela, že... Možná někdo využil těch věd, které byly řečeny třeba v odpovědi na nějakou otázku a chce budit dojem, že Čína uznává Joea Bidna jako prezidenta Spojených států, nebo tedy uznává ty státy nemají co ho uznávat, ale tím blahopřáním samozřejmě dávají najevo, že tedy akceptují a berou na vědomí. Tu, kterou volbu. Teď se vážení přátelé podíváme k nám. Nesrozumitelné a nepodložené. Soud zrušil opatření ministerstva o rouškách. Jsme rukojmími vlády, reaguje Adamová. Městský soud v Praze zrušil mimořádné opatření ministerstva zdravotnictví, které od 21. října rozšířilo povinnost zakrývat si ústa a nos. Soud rozhodl, že ho rezort dostatečně neodůvodnil. Opatření se ruší k 21. listopadu. Do té doby má ministerstvo čas, aby ho upravilo v souladu se zákonem. Podle soudu není z opatření jasné, zda stojí na podložených úvahách, což znemožňuje soudu přeskoumat, zda skutečně naplňuje deklarované cíle. Jak se uvádí v tiskové zprávě, ministerstvo pouze přebralo odůvodnění z dřívejších opatření a nevysvětlilo, proč se pravidla zpřísnila. Opatření navíc postrádá konkrétní podklady ohledně vývoje epidemiologické situace, které ministerstvo při změně zohlednilo. Neobsahuje ani v uvozovkách konkrétnější úvahy o přínosu roušek a ani nezdůvodňuje výjimky. Už je vám, vážení přátelé, jasné, proč chce pan Hamáček změnu krizového zákona? Aby si mohli dělat úplně, co budou chtít, když to uznají za vhodné. Protože pokud tedy ty informace, které uvedlo Echo 24, se alespoň částečně zakládají na pravdě, tak se chce zbavit i povinnosti sdělovat lidem v takových stavech. Nebezpečí nebo v nouzovém stavu sdělovat lidem informace a pokud si o ně napíšete, tak můžete na ně čekat celá léta. Tady v tomto případě je to sporné. Vláda má čas na to, aby odůvodnění dodala, tak uvidíme, co se s tím bude dít dál. Myslím si, že v současné době skutečně. Všichni členové vlády a vůbec každý, kdo se pohybuje okolo této aféry, tak musí být velmi rozpolcen, protože dá se předpokládat, že v případě vítězství Donalda Trumpa COVID bude rychle odpískán. V případě vítězství Joe Bidena naopak by se ta opatření začala asi ještě zpřísňovat a elektronického koncentráku bychom se hned tak nezbavili. Takže mám takový pocit, že se začíná lavírovat někde mezi tím, že na jednu stranu jsou ohlašována určitá zlepšení, potom se zase něco jako zhorší a tak dále. Takže se mezi tím pohybují, ale co je opravdu strašné a k tomu by nejspíš došlo, pokud Joe Biden vyhraje. Dnes je to znova na novinkách i na seznamu zprávách a určitě i na dalších serverech, že vláda to myslí vážně s těmi svými tabulkami, podle kterých se budeme orientovat a které nám budou určovat, co smíme nebo nesmíme. Na rychlé rozvolnění zapomeňme, blatného pes to nedovolí. Ještě mi připadá, jako když s námi jednají jako s nějakými malými dětmi, ale dětmi duševně postiženými. Oni s námi jednají, vážení přátelé, jako kdybychom všichni do jednoho měli Downův syndrom, protože si vymýšlí nějaké tabulky a nějakého psa, který buď štěká, nebo vrčí, nebo se usmívá. Je to skutečně nedůstojné, to je tak naprosto něco nedůstojného, že se to ani vypovědět nedá. A když si vezmete, že všechna tato jejich trapná opatření připravují lidé, kteří mají nejspíš stotisícové platy, no tak to je úplně k zešílení už. Ani to dál číst nebudu, všichni jste si jistě té tabulky všimli, to už jsme tady Tady měli semafory, které selhaly. Už jsme tady měli chytrou karanténu, která selhala. Jak je to s érouškou, e to ani nevím, protože tyto zprávy opravdu tedy nesleduji. Nicméně toto se mi zdá být dalším krokem k tomu elektronickému koncentráku a k naprostému plánování ze strany establishmentu nad našimi životy. A co si budeme povídat, toto by se líbilo nejen americkým státním elitám, ale to by se líbilo pochopitelně i globálnímu prediktorovi. Vždyť konec konců to jsou v první řadě jeho plány, které se postupně naplňovaly, ke kterým směřoval a jejich Cílem byla depopulace lidí a absolutní kontrola těch, kteří zůstanou s tím, že až na ultratenkou skupinu lidí všichni ostatní budou obslužným personálem, který bude absolutně sledován a nebude mít žádná práva. A kdo jste poslouchali ty pořady, kde jsem četla článek ze Zvědavce o tom, co všechno chystá DARPA a jaké projekty jsou v běhu, tak víte, že dokonce chtějí nám modifikovat DNA a udělat z nás doslova a dopísmené bioroboty. To se jim nepovede, to nedovolíme. Naštěstí je tady druhá koncepce ruská, ke které se hlásíme, ale jinak tyto obludnosti jdou opravdu za rámec veškeré představivosti, kterou jsme snad mohli mít v roce 89 o tom, co by na světě mohlo být možné a ještě i dobrých deset, možná i dvacet let potom. Je pravda z dnešního úhlu pohledu, že to bylo naivní. Bylo to naivní, všichni jsme měli vědět, že když byly určité síly schopné a ochotné rozpoutat druhou světovou válku a další války před ní i po ní, tak nám mělo být jasné, že tady něco nehraje a že je opravdu potřeba se aktivně o to zajímat a zasadit se o to, aby ty síly, které zatím stojí, byly odhaleny a byly odstaveny od moci. Bylo to velice, dnes si to uvědomuji úplně jasně, jak to bylo naivní, co jsme vlastně čekali, že ty války všechny jsou náhodnými, že náhodou, protože to šlo nějak bez přičinění vůle lidské takovým směrem, že nakonec došlo k vojenskému konfliktu, ať už v jakémkoliv případě. Ne, jak dneska víme, všechny ty konflikty byly pečlivě naplánovány dopředu a celé tisíce lidí pracovaly na tom, aby k ním mohlo dojít. Takže je teď už potřeba vyhrát. Já věřím, že Rusko porazí toto zlo, které se na nás valí ze všech stran, doufám, že i my budeme schopni Rusku v tomto být nápomocni a musí se to už jednou provždy vymítit. Samozřejmě je to běh na dlouhou trať, pár desetiletí to asi vezme, než bude hotovo, ale toto je teď nutné udělat. Myslím si, že nikdy ještě přes všechnu tu mizérii, kterou právě zažíváme, ještě nikdy v dějinách lidstva neměli lidé takovou šanci se vymknout zlu zdrápů. Je to díky vysoké informovanosti, díky tomu, že dnes máme možnost zjistit, jak se věci ve skutečnosti mají. A je to díky tomu, že naštěstí Rusko se Dokázalo znovu zvednout z těch kolen, na která bylo sraženo po roce 1991. Ale ono to všechno souvisí se vším, takže. Takové okno příležitostí, taková příležitost prostě musela přijít, a teď je na nás, abychom se jí chopili. A to, co v tom můžeme udělat my všichni, je právě informovat ostatní a stále víc a víc si rozšiřovat svoje vlastní obzory, abychom byli co nejlépe a co nejvíce v obraze, abychom se nenechali opít rohlíkem, abychom se mohli za vítězství dobra zasadit opravdu kvalifikovaně, nebo jak to říct, protože oni, ti naši protivníci, jsou opravdu ďábelsky chytří a navíc mají na své straně všechno, mají na své straně zdroje, mají na své straně lidi a tak dále. Takže to nemáme vůbec jednoduché a může se snadno stát, že je člověk do těch manipulací, které jsou vysoce sofistikované a ďábelské, doslova a do takže se člověk do nich chytí. Proto nemáme hotovo a hned tak mít hotovo nebudeme. Musíme neustále se vzdělávat a zjišťovat informace a zvyšovat si svoji schopnost rozlišovat mezi tím, co je skutečně správné a které třeba strany to myslí dobře, nebo kteří jednotlivci a podobně, a které zase ne. A naučit se hodnotit zejména procesy. Nevázat se emocionálně na určité strany nebo jejich lídry. Vždycky je potřeba v daném okamžiku podpořit ten proces, který je co nejpříznivější pro situaci té, které země nebo skupiny lidí a podobně. Dnes se na seznamu a na novinkách proběhla ještě jedna zajímavá zpráva a sice o tom, že údajně pan prezident Miloš Zeman chystá úřednickou vládu, v jejím štěle by snad měl stát generální ředitel Čezu. Je to prapodivná zpráva, myslím si, že se spíš jedná o pokusy zase našich milých mediálních, prestitutů o to rozdělit tandem Miloše Zemana a Andreje Babiše. A jakkoliv se nám to nemusí líbit, čekali jsme asi jak od pana prezidenta, tak od pana premiéra víc, tak ale stále oni dva jsou těmi, kteří stojí v cestě tomu největšímu zlu, které si na nás brousí zuby. Tak budeme to sledovat, co se bude dít dál jestli na tom šprochu je pravdy trochu anebo nikoli. Já osobně si myslím, že je to hra, která se rozehrává kvůli tomu, aby byl vražen klín mezi pana prezidenta a pana premiéra. Jenom ještě pro pořádek a pro úplnost Jiří Ovčáček to dementoval. No a teď už pojďme velmi rychle na Slovensko, kde to vře a my budeme doufat, že to vře v dobrém smyslu toho slova a že tento vár nebo kvas, možná také bychom to mohli nazvat, nakonec bude mít velmi kladné vyústění nejen pro Slováky, ale i pro nás. Je potřeba mít na paměti, že my jsme se Slovenskem de facto jeden celek. Cokoliv, pozitivního se odehraje na Slovensku, má dopad i na nás a naopak. A pokud se jedná o něco negativního, tak je to to samé. Možná, že se Slovensko začíná zvedat z kolen. Přečtu vám dnešní status Luboše Blahy. Masové protivládní protesty ohlášené na 17. listopadu už přinášejí první výsledky. Matovič se sesypal a od pondělka otevírá kostely, fitka a kina. Jenom připomenu, že na 17. listopadu je naplánováno asi šest protestů, jeden z nich pořádá i smer. Tam si myslím, že jedině může být bezpečno na všechny ostatní. Protestní akce bych raději nechodila, ale podíváme se na to všechno ještě velmi podrobně v pondělí, ve speciálu, který budeme vysílat od pěti hodin. A ještě budu sledovat, jak se dál ta situace vyvíjí, a potom z toho vyberu to nejdůležitější. Co se za tu dobu ještě která teprve bude o víkendu. Událo a zároveň, co vydedukovali a vyanalizovali lidé ze Slovenska. Jsou protichůdná různá stanoviska k tomu, ty názory se liší, ale stále více se to začíná sjednocovat v tom, že na ten protest, který organizuje SMER, je asi potřeba jít, ale jenom muži. Ženy taky mohou, ale rozhodně nikoli těhotné ženy a už vůbec ne děti. A další věc je potřeba neprotestovat proti něčemu, ale protestovat za, nebo neprotestovat, ale demonstrovat za něco, říci, jaké jsou cíle, vysvětlit a objasnit vizi proč ti lidé přišli a jaké změny ve společnosti chtějí. Tak to jenom na okraj tady k tomu a teď budeme tedy pokračovat. Čili Luboš Blaha píše, že Matovič se sesypal a od pondělka otevírá kostely, fitka a kina. Za prvé, a to dosud vyplakával, jaké máme strašné počty nakažených, jak to nejde a jak nemůže ani seniory pustit na poštu pro důchody, Protože by to byl zločin proti lidskosti. Ohlásily se protesty a najednou už všechno jde. Říká se tomu strach. Strach z lidí. Za druhé, dnešním rozhodnutím jen potvrdil, že absolutně není důvod k tomu, aby tu byl nouzový stav. Není důvod k zákazu schromažďování. Není důvod k tomu, aby vyhrožoval lidem, že na ně pošle armádu a vodní děla. Totiž z kraje pan Matovič prohlašoval, že pokud lidé půjdou 17. listopadu na protesty, takže to vezmou od podlahy nebo vyčistí od podlahy, nebo nějaký takový výrok tam z jeho strany zazněl. Za třetí, proč by se lidé nemohli setkat denku s rouškami, když mohou být spolu uvnitř? plaveckém areálu nebo v kostele, ať už si fakt nedělá srandu ze Slováků, okamžitě zrušte zákaz schromažďování, pane premiére. Za čtvrté, Matovič zároveň potvrdil, že o opatřeních nerozhodují žádní odborníci. Jeho epidemiologové přece říkají, že tady má být tvrdý lockdown a že se nemá nic otevírat nebo přijde apokalypsa. Za páté, No, najednou si máme na sebe hodit plavky a šoupnout se do bazénu, neboť když dáváte kraula, tak vás ujo COVID nechá na pokoji. Keby si pán premiér aspoň po jazyku nešlapal. Pandemická komise totiž na Slovensku povolila otevření divadel, kostelů a fitek i bez komunitního testování, které chtěli ještě před nedávnem provádět tak to je všechno dnes nová zpráva a pan Blaha k tomu píše pokud mu toto odkleply epidemiologové kteří ještě před pár dny říkali přesný opak znamená to že ovšem rozhoduje jen a jen Matovič Vážení přátelé, dál už ten status Luboše Blahy číst nebudu, jenom připomenu, že pan Fico ve své tiskovce 11. listopadu vyzval Slováky k provedení referenda o odvolání vlády. Kromě toho bylo na pana Matoviče podáno šest trestních oznámení. Jinak, pan Fico, ta tiskovka byla vynikající, podívejte se na to, najdete to na YouTube. My už teď nemáme čas to rozebírat, ale jak jsem slíbila, v pondělí se můžete těšit na speciál. O Slovensku od 17. do 18. hodin. Já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer a všem Slovákům a Slovenkám držíme palce, ať si to s tou tyranií, s těmi tyrany na Slovensku vyřídí. Demokratickým způsobem, ale spravedlivě, to znamená tvrdě. Krásný večer všem.